Tato výstava navazuje na Andersenův myšlenkou, že vlastně pohádky jsou univerzální, patří ke kultuře jakéhokoliv národa z celého světa. V něčem se liší, v něčem jsou univerzální. A my jsme právě chtěli v Japonsku najít to, co spojuje evropské pohádky s japonskými, případně v čem se odlišují. Vždycky, když přijdu do nějaké země, tak se zajímám, jaké oni mají klasické pohádky. Nejen teda ty moderní, ale hlavně ty původní, ty lidové. To, že jsem měla možnost připravovat tuhletu výstavu, tak se mi podařilo hlouběji se ponořit do problematiky japonských pohádek a ačkoliv jsem je z minulosti znala, tak jsem objevila další motivy a další hrdiny. Keď sa dostal ku mne zadanie Svet japonských rozprávok, bol som trošku v pomikove, pretože som nepoznal dobre tento svet. A bolo to preto pre mňa taká výzva, že nejak sa proste zmestiť v tých mantineloch toho výtvarna do tohto čarokrásneho sveta, ktorý si ja skôr ako dospelý človek vnímam skôr cez také tie filmy japonské, ktoré ma fascinovali vždy odjak živa, ktoré som trošku akože aj pretavil potom vlastne v tomto v konečnom dôsledku aj do tých priestorov. To boli tie filmy ako Tigera Drága, Klan lietajúcich dýk. Japonské kouzelné bytosti jsou podobné i těm našem. Oni mají také vodníka, i když ten vodník je trošku jiný, má jiný jméno, má jiné vlastnosti, trochu i žije v jiném prostředí, mají čarodejnice, obry, čerty. Myslím si, že to jsou takové ty spojitosti, které vlastně patří do určité míry ke všem pohádkám. A právě to, v čem se odlišují jejich pohádkové kouzelné bytosti, to si myslím, že jsme chtěli zdůraznit i výběrem některých pohádek sem zařazených. Takovým klíčovým motivem je postava Momotara, broskvového chlapečka. Je to postavička trošku podobná našemu Plaváčkovi a i Jankovi Hraškovi, i Palečkovi. Je malý, ale má nadpřirozené schopnosti. Má velkou sílu, vydá se do světa, aby ochránil svět, aby přinesl vlastně zabezpečení pro své rodiče, aby se o ně postaral. Snažit se o to zlepšit svět nejen pro sebe, ale i pro druhé. To je něco, co děti oslovuje jak v Japonsku, tak u nás. Keď si pozrieme do prvej miestnosti, ako ja som dlho rozmýšľal, že čo tam dať, tam mi vlastne došlo, že vlastne tam prvá miestnosť mohla byť venovaná vyslovene také tej pohľadnicovej forme toho Japonska, kde máme v podstate všetko. Aj máme tam horu Fuji, zapadajúce slnko, čerešňu, vstupné brány do chrámu. Čiže som sa snažil tak trošku tak pragmaticky a tak akože tak vecne k tomu pristúpiť. Tá čistota, plôch, farie, všetky veci naokolo, ktoré som komponoval do tých priestorov jednotlivých, sú v súlade s japonskou kultúrou a mne to tak sadlo celé, dokopy mi to v podstate tak zaklaplo a v jednom tom momente som mal pocit, keď už tá výstava bola hotová, že sa prechádzam, dajme tomu, potom nejakom brezovom hájiku, alebo som niekde medzi tými pagodami, alebo ozaj posílam babke pohľadnicu z Japonska. Ak sem príde rodič s dieťaťom, môže tu fungovať taká interaktivita, kde si môžu spoločne vyskúšať a spoločne oddychnúť a nasať tú atmosféru toho Japonska. Možno mi vypadne úplne z hlavy, že sa nachádzajú v Bratislave, kúsok od Nového mosta. Dalším motivem v japonských pohádkách jsou zvířata. Jsou to bajky, někdy zvířata žijí jako lidé, někdy zvířata jsou pomocníky a mají magické schopnosti. Jeřáb je takový zvíře, které my známe, děti ho mohou poznat a potkat v naší přírodě, ale v Japonsku má velký význam. Je to vlastně symbol spokojenosti a štěstí. Proto taky nejoblíbenějším origami skládačkou je právě jeřáb. A proč ten jeřáb pro ně má takový význam? Myslím si, že to je to, co se trochu liší od západních pohádek v těch japonských. Oni si více všímají přírody, zvířat. Pro ně zvíře je téměř božstvo. Je vidět, že Japonci milují svoji krajinu, milují svoji přírodu. Oni si ji váží, ačkoliv ten ostrov nám třeba připadá velký, pro ně je tam velmi málo prostoru. Proto jejich japonské domy i zahrádky jsou malé. Oni si váží opravdu každého stromečku. Dalším motivem, který tady
je a objevuje se, je jazyk. Japonština je trošku jinak melodický jazyk, než jsou evropské jazyky. Někomu to může připadat zábavné, vtipné, mají hodně důraz na rytmus, důraz na to, jak se vyprávějí, taky v počátcích ty pohádky byly vyprávěny a součástí toho vyprávění bylo i jakým způsobem jsou vyprávěny. Také srdce výstavy je červená kocka, bol to taký trošku aj taký technický oriešok. Urobiť tú svetelnú intenzitu takú silnú, aby nám tie prasiatka boli čitateľné na tých stenách. Skúšali sa mnoho možností, fakt tam tie uhly sa striedali a trebalo to odskúšať na malom modeli a tak ďalej, aby sme došli ku konkrétnej podobe, čo sa potom mohli vo výrobe odpichnúť. A v podstate nám na steny hádže nápis v japončine, ktorý vnímavejší návštevník si môže nájsť aj v abecede na niektorom z panelov a rozlúštiť tento nápis. A i skládání těch znaků jim pomáhalo budovat vlastně ten jazyk těch pohádek. Jedno z takových výrazných motivů v těch japonských pohádkách je jejich úcta k vlastní tradici. Pro nás je důležité, že si uvědomíme vlastní kulturu, v čem je výjimečná, čeho si máme vážit, nad čem nám opravdu záleží. A myslím si, že to je další smysl této výstavy. Keď som dostal scénar od pani Mertovej, tak sme sa zhodli, že musíme v tých jednotlivých miestnostiach výstavy mať nejakú takú tú úvodnú pohľadnicu, krásnu scenériu, čistú, ktorá nám bude prezentovať to Japonsko. Prejdeme do nejakého exteriéru, cez nejaké japonské záhrady, až do interiéru čajového klasického japonského domčeka. Postupne prejdeme nejakou miestnosťou, kde sa nám objavuje písmo, jazyk a všetko, čo je späté s touto japonskou kultúrou. A skončíme v prezovom haiku, kde sa môžeme v konečnom dôsledku nadýchať atmosféry z celej výstavy. Prístup k stavbe, výtvarným návrhom a k konečnej realizácie vychádzal cez myšlienku urobiť to celé plošne, ako keby v takých dvoch 2D vrstvách a tým dostať ten 3D priestor do tých jednotlivých miestností. Mne sa raz dostala do ruky knižka a v podstate išlo o to, že ako sme si tú knižku otvárali, tak v tých jednotlivých v podstate takých plošných 3D obrázkoch, ktoré sa nám rozkladali v tej knižke, tak sa nám objavovala taká hadanka a hľadal sa červený bod, čo ma vlastne inšpirovalo aj v tejto výstave, kde som vlastne do každej miestnosti takýto jeden bod skryl a je na návštevníkovi, aby ho našiel. Pokud sa setkáme s nejakým Japoncem, víme, z jaké kultury vychází, co je pro něj důležité a zase on, doufám, by měl vědět, co je důležité pro nás, pokud se o naši kulturu zajímá. Keď sem príde návštěvník, zaber mu to len pár minut a možno zjistí, že je na čase koupit si letenku a jít se na tento svět pozrieť aj naozaj a vycestovat do Japonska.